Čau lidi, já vás tady vítám u nového videa s novým formátem, doufám, že se vám to bude líbit. Dneska si povíme, co všechno potřebujete pro rýžování, co všechno jsem si já pořídil pro to, abych mohl začít rýžovat. A jo, dneska se podíváme na rýžování, tak jo. Takže ahoj lidi, už jsme tady zase, jsme u vody, už jsem se nemohl dočkat a jdeme si říct, co vy budete potřebovat tomu, abyste mohli začít. K tomu, abyste mohli začít, nepotřebujete vůbec nic, stačí vám pánev, nějaký talíř, kýbl, cokoliv, do čeho dáte písek a začnete stratifikovat a postupně ho začnete vylévat, až vám tam zůstane jenom ten černý písek s tím zlatem. Ideální je pořídit si do začátku nějakou startovací sadu na rýžování, třeba XP Starter Set. Já jsem si ho pořídil, dostal jsem k němu takovouhle příručku, dostal jsem tyhle ty krásnou pánev jsem dostal, tohle to síto, který do Česka není ideální, ale je do začátku dobrý, je lepší než nic. Každopádně tohle, to můžete obejít taky. Můžete si koupit jednoduše pánev na internetu, na AliExpressu, počkat si, až vám přijde, a to je v podstatě to jediné, co potřebujete, co nutně potřebujete, abyste mohli začít s tím, jak se začít má. Ostatní věci, které budete potřebovat, jako například lopata, tu jistě máte doma, pokud ne, je to investice do 200. Další, co vám přijde v té sadě od toho XP, je lupa. Lupa je super, když nějaký zlato najdete, můžete se na něj podívat. To se vždycky hodí. Pak je tam pipeta, kterou to zlato můžete vysát a uložit si ho. Ale pozor, tahle pipeta není jen takhle nějaká. Můžete použít i tuhle pipetu, která je vlastně vakuová. Já ji mám krátce. Musíte ji použít tímhle způsobem. Zmáčknete, aby z ní nic neuteklo. Pak nasává. Je to jednoduché. Takže lopata, kýbl, pánev a síto. Je to jednoduché. Já si vezmu lopatu, síto, pánev a jdu rýžovat.
to nic těžkýho. Je to trošičku fyzický námahy, ale stojí to za to. Věřte mi. Hlavně po třech dnech už ani nebudete vědět, že ten pohyb děláte. Teď můžete vidět, že tu mám koncentrát prosetej přes síto, přes tohle síto jsem házel přímo do té pánve, tudíž nepotřebuji žádný kýbl, stačí mi jenom pánev a síto. To síto taky nepotřebuji, ty velký kameny bych mohl taky vyndat rukou. Jo, stejně tak jako můžu teď rukou vyndat tyhle ty velký kameny. Není to problém, když naházíte materiál do té pánve, je důležitý ten materiál propláchnout a stratifikovat, rozhejbat ten písek do stran tímhle způsobem, to už je jedno. Stratifikace znamená, že to zlato, který v tom písku je, se dostane úplně na dno. Tím, jak se ten písek pohybuje a to zlato je těžší než cokoliv v té vodě, tak ten písek černý s tím zlatem dostane až úplně na dno. Na vrchu budou ty největší kameny, které se těžko zabořejí do toho písečku, který je na dně. A takhle to celý funguje. Teďko je potřeba, když je to zlato na dně, tu pánev naklonit a postupně odmývat vodou ten písek, co je na vrchu. Samozřejmě můžete tam taky šáhnout takhle rukou, ale nedělá se to. Je to prostě nekulturní. Bude to barbar. Jako já. To je přesně ten pohyb, o kterém jsem mluvil, to vylejvání toho písku. Jo. Zase trošku stratifikujeme za to do spodu tu pánve. Když to nakloníme, ať se nám drží po kraji. Odpláchneme si pánvičku, ať máme dobrý pocit z toho, že je čistá. A jedeme. Stratifikujeme. Zbavujeme se materiálu. Zbavujeme se materiálu. Stratifikujeme. Abych vám ukázal, že si to tak dělat má. Tak. A už tady mám takovou čajovou žičičku. Říká náš oblíbený prospektor. Tam tady černý píseček. Tak
krásně vymyl a už se nám zlatí, ano, už je to tam. Máme ho tam, já ho tam krásně vidím. Je tady, nevím, jestli ho vidíte. Nemám přesnou, bohužel používám jako kameru telefon, já jako nemám prostředky na tohleto. Dělám to, protože mě to baví, protože mě baví koukat na YouTube, protože mě baví sledovat YouTube. Miluju YouTube. Ale co bych vám říkal, já jsem spotřebitel. Já nejsem žádný tvůrce, nedokážu tak přemýšlet. Moje videa pro vás budou vždycky o zábavě. A tady to je. Máme tady jeden, máme tady druhý a tady máme třetí. Já to teďko složím všechno dohromady a pokusím se vám to vyfotit. A já to vezmu celý znova, protože já nemám rád tohleto. Za to popůl, pánvi. Takže já se to vždycky takhle chodím celý zase znova do jednoho bodu. A teď udělám takovou věc, co jsem předtím neudělal, že vyberu tady ten velký kámen, protože samozřejmě na té pánvi vznikají proudy tím, jak tam proudí ta voda. A takovýhle velký kámen nám ty proudy jedině rozbije. Je neužitečný. Tam to zase hezky rozjíždí, protože jsem do toho šáhnul, tak je to mastný, máme to zlato tady, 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 jo, nebudu ho fotit, omlouvám se. Fakt zkušenosti s focením zlata potřebuju nabrat, musím na tom zapracovat, ale prozatím to budu všechno brát a budu to fotit až ve finále. Lidi, tomu neuvěříte, potkal jsem tady pána, který dělá taky YouTube a co vlastně točíte, Renky? Já točím o Vandrákovský, to znamená, kde jak se jde, jenom pár, jmenuje se Kleine Schritte, to znamená malý small steps. Small steps, Kleine Schritte. Odkaz určitě bude v odběru. To taky. Odkaz na pánův kanál bude určitě v popisku videa, abyste se mohli podívat na jeho content, protože i já se budu dívat, protože pán chodí hodně a je moc příjemnej. Bezva. Tak tady koukejte se na tenhle kanál a dejte odběr a like a sdílejte to každému. Každý velký YouTuber, co to vidí, musí to sdílit. Přesně tak, děkuju. Tak dobře, děkuju. Děkuju vám, mějte se krásně. Taky tak, nasle. Nasle, je, pozor. Tady máme náš potok. Tady teče potok, jo. Takže jak vidíte, proud potoka jde takhle tudy. Až tudy. A takhle. A takhle.
No a můj plán je kopat zde. Yes. Protože jsem kopal předtím tady. Jo. Tadyhle. Tak tadyhle to teďko nahážu zpátky z té přehrady, zasypu tu díru. To byste měli dělat vždycky. A vykopu si novou díru tady. Je. Jo, vypadá to, že už tam maličká díra je. No, výborně. Snad tam něco bude. Zpátky doma z výletu. Trošku jsem měl naspěch, takže jsem nestihl natočit outro. Já jsem si říkal, že bych vám ještě něco rád tomu řekl. Ohledně toho rýžování stačí vám k tomu jenom ta pánev, nepotřebujete nic víc. Ale pokud se rozhodnete koupit si ten rýžovací set, uděláte jedině dobře, protože za prvý můžete si ho koupit kdekoliv, můžete si ho objednat, budete ho mít rychle. A co bych vám k tomu řekl? Rýžování je super, mě to hrozně baví, je to skvělá věc. Vzal jsem si sebou nějaký písek do Belfasu, abych mohl rýžovat doma. Určitě pro vás natočím další video. Možná o tom, jak funguje splav. Možná, že si spolu postavíme nový splav. I když já už svůj splav mám postavený, takže spíš si myslím, že bychom mohli zkusit postavit highbanger. Ale na to se potřebuji ještě podívat na internet, protože nemám peníze na to, abych si kupoval drahé věci. Potřebuji najít levnější řešení. Já doufám, že se vám video líbilo. Je důležité si uvědomit, že rýžování zlata je koníček jako každý jiný. Chce to čas, chce to trpělivost. Každá řeka je jiná, každá řeka se chová jinak. Pokud budete často chodit na jedno místo, určitě se naučíte, kde tam šáhnout. A budete mít častěji radost z toho, ale musí se to zkoušet, chce to zkoušet. Já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že mi dáte like a že se třeba uvidíme příště zase. Pokud byste chtěli třeba se mnou vyjet rýžovat, tak tady zanechte komentář a můžeme se zkusit domluvit. Tak ahoj, mějte se krásně a díky. Modrým nebem ve stínu stromů váje. Tam, kde řeka zlatá, voní se v dálce s námi.